Krásné dopoledne, vážení přátelé, a teď mám pro vás takovou radostnou zprávu. Mnozí z vás budete rádi, někoho to možná překvapí, někoho ne. Takže po dlouhém maratonu jednání, která trvala zhruba 8 týdnů, jsme si včera definitivně plácli s panem doktorem Reichlem z Jindrou. Jindra založil novou stranu, která se jmenuje PRO, zkrátka. Je to právo, respekt a odbornost. Stojí samozřejmě za chartou 2022 s panem profesorem Beranem a s dalším advokátem Nilsenem. A já jsem se rozhodl, že jim s tím pomohu. To znamená, stanu se krajským předsedou za Jihočeský kraj. Po třetí budu kandidovat do komunálu tady v září. Dvakrát jsem byl úspěšný, tak doufám, že budu i po třetí. Společně se mnou do toho půjde kolega pan magister Václav Velek. Staneme se členy strany a budeme se snažit prosazovat program, který dle mého názoru po dlouhé době má nějaký smysl. To znamená opravdu právo pro všechny občany, to, aby to nebyla žádná prázdná fráze, to, aby tam skutečně na těch postech seděli odborníci, kteří se vyznají v té dané problematice, aby přijali za to plnou odpovědnost v případě, že pochybí a udělají nějakou botu, protože, jak vidíte, tady žádná odpovědnost politiků v podstatě po sametové revoluci není a všichni z toho vždycky vybruslili. To, abychom byli hrdí na to, že žijeme v České republice bez ohledu na to, jakou máme národnost, protože národnost není podstatná, podstatná je země, které žijeme a za tu zem musíme bojovat. Za nás, Čechy, Moravany, Slezany a podobně. Další je energetická soběstačnost, ta je velmi podstatná, to vidíte tady v těch videích, to říkám neustále. A za to, aby se do politiky vrátil zdravý rozum. O to se budeme ucházet, začínáme komunálními volbami. Já vám, přátelé, děkuji za vaši přízeň a za vaše podnětné otázky a samozřejmě i za kritiku, která má smysl. Krásný den, přátelé.